you? So tired. Dobrý den, zdraví vás Bajek Lexon, Magi Lexon, a vítám vás u dalšího dílu z Assassin's Creed Origin. Já jsem se tady byl u kováře vysypat věci a přemýšlím, že bych si tady vylepšil, když nevím, jestli mám, asi zatím ne, chtěl jsem si vylepšit ten dravčí luk, on by šel z 9 na 13 úroveň za 405 drachem nebo čeho, ale já budu doufat, že získám časem nějaký lepší, alespoň ten fialový, a vyměním ho. Takže zatím ještě budu šetřit, zatím ještě s tímhle dokážu tak nějak zabíjet. No a jdeme se podívat, přátelé, dál. Tamhle máme zase u Redua nějaký quest, co jsem koukal na mapu, než jsem to naklikl, tak by to mělo být něco o pohřešovaném dělníkovi, takže si to vezmeme, takže si to vezmeme jakože vedlejšák. I will sell to you later, Magi. A man is missing. Help him and I will help you. Takže se mu ztratil člověk. Dáme to jako aktivní a ztratil se mu někde tamhle vzadu nahoře. Hele, tam jsme byli. Bez váhání tam dojdeme znovu. A já bych to mohl si tady přesto a cestou zničit třeba tu sochu. Co? To by šlo, anebo se podívat, co je tady, nebo se podívat, co je tady, a já bych chtěl vidět všude všechno, kde co je. Tady pak někam mám jít do Alexandrie, kde je teda to hlavní, ten můj hlavní quest, ta dějová linie, asi za svojí manželkou. Takže já se zkusím portnout sem a zkusíme najít dělňase a uvidíme, jestli dostaneme něco pěkného. Bylo by fajn, kdyby to byl zrovna ten dravčí luk, ideálně nějaký legendary. Jo, to mi připomíná ještě jednu věc. Počkej, co to? Oni po mně hned začali střílet, když už jsem tady byl, oni se respawnovali. Nevidíte mě, co? Aha, tak jo. No nic, tak se teda vzdálíme. Tohle bylo teda zákeřný, že jsem během rychlého cestování narazil teda na nějakou bandu banditů a oni mě chtěli banditovat dozad. Číkám. Takže já jenom zdrhnu, tady se někde zaparkuju. Doufám, že narazím na nějakého krokouše. Tak, co jsem ještě chtěl, já jsem to zapomněl, než jsem se vydal, tak vybavení, minule jsem nazbíral nějaké kůže, něco jsem prodal, rozebral jsem nějaké nástroje, možná bych mohl rozebrat i toho vrahouna, protože tohle je prostě lepší, takže ho rozebereme na matroš. A tady právě se mi odemkl, že můžu vyrobit nátepení, zvyšuje to kontaktní poškození, takže místo 84 budu dělat 89 poškození, to je fajn, ale já bych chtěl tohle, jo, hele, zvyšuje maximální kapacitu šípů. A to je přesně to, co chci, zajímá mě, jestli mi to zvedne kapacitu na ten dravčí luk, takže máme 5 z 5, 18, 18, a když to vyrobím, hele, tak 6, 6 a 22, tak to je pěkný, takže tady o šíp, tady o 4. A další dřívko a budu moct mít další, takže do tohohle bych chtěl jít. Teď jsem si vybral dřevo na tohle, takže budu muset schánět někde dřevo, to ještě jsem pořádně nezjistil, co a jak a kde a co. A máme ten jeden bod, jak jsem říkal minule, že nevím, kam ho chci dát, tak já jsem se rozhodl, já jsem přemýšlel, ano, v offscreenu jsem se tady koukal na ty talenty. Určitě by se to hodilo tadyhle u toho odražení toho štítu, nicméně, jelikož já dávám přednost těm lukům, tak, buď to bych to dal do zkušenostních bodů za zásah do hlavy, protože se většinou snažím střílet do hlavy, první rána většinou vyjde, takže proč nemít víc zkušenostních bodů. Pak bych to chtěl dát také sem, že znovu získám šípy, které se mi zapíchnou do štítu, budu se muset naučit teda, když po mě takhle budou střílet, jako třeba teď tak držet štít a doplňovat si teda během boje i šípy, což by bylo fajn. No a pak rozhodně bych chtěl tadyhle tu uspávací šipku. Ale nejprve bych to hodil teda sem, že získáme víc zkušenostních bodů za zásah do hlavy, protože víc zkušenostních bodů znamená rychlý postup a rychlý zvednutí dalšího bodu a pak to dáme třeba do toho štítu nebo do té šipky, to ještě uvidím. Tak, to jsou tyhle ty věci a tamhle mám jít na ty pány a já si tady možná někde počkám, až usnou.
Tamhle otází i vykřičník dokonce. Co je ten vykřičník? No, to by mě zajímalo. Tady na mapě ho nevidím. Co to tam jako je? Někde za vodou nebo v tom křoví? Útok dravců. Aj, krokoušové. Tak bacha na ocásek. No tak proč nemůžeš nabít ten silný úder? Předělám něco blbě. Je, on má krvácení. A jako co ty? Tebe jsem zachránil, či co? To byla jakože náhodná nějaká situace, akce, která prostě vznikla. A že jsem šel kolem, tak jsem mohl zasáhnout. Ha, tak tohle vidím poprvé, dobře, takže nějaký asi... A tak je to nějaký quest. A měl tady nad hlavou bublinku, já bych si s ním chtěl pokecat. Počkej, co to tady takhle to? Chci si sednout. Tak tady budeme takhle plout, no, že máme takovou romantickou vyhlídkovou jízdu, která si možná tedy zaslouží fotografii, že? Která bajek nehraje. Jestli ono to není, že by mě jako dovez do té Alexandrie, ale tam jsem žádný quest zatím nebral. No, já si z toho teda vylezu. Ha, buff. A počkej, vypůjčit si, aha, to nechci. Ale on by mě asi mohl... Opravdu by mě asi přes tu řeku dopravil někam do té Alexandrie. To teda nevím. To teda čumím. Nevím a čumím. A co je tamhle, to je ten můj starý quest tedy. Jo, takže tam se potřebuju dostat. Tady to vyčistíme někdy příště a vezmeme to teda tadyhle po cestě. S tím, že bych si teda zkusil zničit tu sochu. Bude tady někde ještě něco? Nějaký dravčisko. To jsou ptáci, jako mohl bych taky chodit farmit ty ptáky a tak. On půjde prostě dál, fakt že jo? Jo, bacha. Bacha jezdci. To bude možná i ten zdroj těch surovin. Koukám, že mají na nějaký ty kovy. Takže možná, když narazím na nějaký tyhle ty karavany, které jsou asi zlí nebo tak něco, tak bych je mohl sejmout a získat z nich to převážené zboží. Jo, počkej, já vám jdu akorát do rány, co? Tady jsme to minule vyčistili, že jo? To jsou ty vinice. Otázka je, jestli to tak zůstalo. No a nezůstalo. Už se nám tu objevují. A řekl bych, že je jich tu i víc než předtím.
No tak to půjdeme vyčistit. Opět. A tamhle bude náš cíl. Taky mě tam mohl poslat předtím, no. A to už je jedno. A já si možná počkám do té noci. Až nám usnou a budou spát. Někteří. A já už jsem ten cíl viděl. On se přesunul v noci. Předtím byl někde tam u toho stromu. Jo, tamhle je. A mrtvý zřejmě. Bych mohl vypustit toho tygra, co? Jestli to půjde. Pozor, pozor, pozor. On tam čůrá. Tak a už nečůrá. Takže vezmeme, anebo já bych se dostal tam k té kuši, to mě bude asi bavit víc. Můžu ho odníst někam? Oni když nejsou mrtví, tak to nelze, co? To oni ho brzo najdou, kamarádi, zřejmě. Zase vykřičník, zase se tam něco děje. Zase na vodě, zase útočej asi. Krokodýlové. Takže sedneme za balistu, nevím, jestli by z toho třeba nešli, je, on mi akorát zdrhnul, jestli by z toho nešli třeba sestřelit i ty lodě. Tady někdo odkrytý, tamhle ten jediný. Pojď. Ok. Ok a zbytek nám tady usnul. A já když tady mám doplnění těch šípů, co abych si je nevystřílel, co? Je mrtvý? Jo. Ten už se nezbudí. Jo, ještě jsem to tam zapálil, jo. Haha. A co tamhle ten? Hele, to asi nepůjde, že bych vystřelil a ten tím šípem to prostě to otočil. Ne, to nedá. To bych se mohl zabít třeba i sám, co? To by bylo taky dobrý. Takže doplníme šípy, proč ne? A je to. Tady už to někdo ku podivu vykradl, dobrá. The man lies here dead. Brother will be sad to hear of his passing. Teď nevím, mám ho promluv si s Redem, jo, takže ho odnášet nemusím. Jo, tohle jsem nechtěl. Takže tady mám akorát loot z těch vojáků. A tamhle je to zápalný cosi. Ale tadyhle někde něco nahoře. Jo, to jsou šípy. Takže ty doplňovat taky nemusím a asi tu nic jiného nebude.
Nevím, kde jsem je všechny zabil, tady ještě, a ten u sebe zrovna nic neměl. Dobře, takže to máme hotovo, tamhle mi svítí co? Tamhle ti svítí Alexandrie, jo? Tak to je právě asi opravdu ten quest, který mě odvede z té zóny. No já jsem minul tu sochu, takže když je noc, tak já si tam ještě dojedu. Protože na ní zase pak zapomenu. A mohl bych si i targetnout, že? Ptolemájovu sochu, kterou zdejší obyvatelé moc nemilují, respektive nemilují Ptolemája. Což je tuším bratr teda tý Kleopatry. Tak hezky hrdině půjdeme vymlátit. V roci, aby nás nikdo neviděl. To je hotový, to je celý. A tak teď až, aha. Takže jsme ji zničili, super, dostali jsme nějaký zkušenostní body a to je taky super. Tak, co nějaký kůže, nebyly by, když už tu jsme? Byly by, byly by. A tam i nějaký tygří a krokodýlí. Tak jdeme ještě na hunt. Tady bych možná mohl... Ne, to jsem nechtěl. Jak to, že oni začnou zdrhat, až když vytáhnu tu luk? Jestli ten hluk je jakoby nějak... Jo. Dobrý, tak to jsem si myslel, že jsem se trefil blbě. A přitom jsem se netrefil blbě. Senu, jdi do ní. Takže kůžičky a kopítka. A kde máme ty tygry a krokouše? Krokouši jsou ve vodě a tygři jsou tamhle přímo přede mnou. A něco, co se toulá. A tamhle ty kůže vypadají, že nejsou živí, protože mě to neoznačil, takže to už jsou nějaký mrtví. A bacha. Jo, takže rare kůže z mrtvýho, jo, byl to panter, nebo co, puma. Ne, to byl asi panter, co? Jo. Počkej, ještě, jo, to je hroch. A ten má taky dobrý loot, jsem koukal. A může třeba na něj povolat senu? Aby ho obtěžovala? Nemůžu. No, tak necháme rocha rochem. To je míru milovný tvor. A půjdeme ještě tamhle. Co to žrál? Jo, nějakého toho... nějakýho jeřába. Jo, to je fajn. Tak jo, takže odcestujeme... Co jsou tyhle ty veliký lodě? Nevím, nebudeme to teďko zjišťovat radši, quest na to není. Odcestujeme tedy sem. A uvidíme, co nám Redu dá.
Počkáme si do dne. Ty mraky pěkný, taky že asi nějaká bouře nebo něco takového. Co bysme po městě nalezli přes ploty, že? Když to lze. Haha, tak. Tohle jsou dobrý questy, pěkný XP. A pěkný štít, který zrovna nepotřebuju, nicméně nepohrdnujím. Jelikož je lepší než ten, co jsem měl. Odolnost vůči útokům z dálky, otrava při bloku, zdraví při parírování. No, tak ten by se mi hodil na to parírování. Tady to je ale se otráví, no, dáme si ten lepší prostě pro 13. level. Tenhle si ještě nechám, pak ho třeba časem rozeberu. Kontaktní? Jo, tohle nám tam skočilo, tak to asi rozeberu zrovna. Že to parírování, kdybych měl v talentech, tak mě to může, když mu vlastně odrazím ten štít tím parírováním, tak mě to i healne, což by se taky určitě hodilo. Tak, co tu máme dál? Máme tady mimo jiné quest. Přirozené právo, jdeme na to. Já chci udělat nejdřív všechny ty vedlejšáky, protože mě to fakt baví. A teprve až potom bych se věnoval zase tomu pokračování na další mapu. Nevím, jak to tam funguje s těmi levely, jestli prostě, když se tady vyleveluju, teďko jsem někde na 13, beru questy, co jsou kolem 8. 9. levelu, tak nevím, jak to tam pak bude, ale tak, když to nebude nějak jinak, tak minimálně to bude lehčí, no. Tak, co vy tady ležíte? Oni jsou nasolení. Strange to see bodies left out like this. The embalmer must know more. Takže máme si promluvit s balzamovačem. Asi má moc práce, nestíhá. Kde ho najdu? Počítám, že uvnitř. A počítám špatně. Tak počítám, že v druhém uvnitř. A to už počítám dobře. Jsem dobrý matematik. It is a shame to see three dead left neglected. What happened? They were just brought here, Magi. A family struck down by the sword. Only the daughter, Ira, survived. She carried them here one by one. Poor girl. All by herself now. A tragic story. Tragic indeed. Where is she now? You can find her on the abandoned date farm near the road where her family died. Ira sounds like a woman worth meeting. Takže musíme najít dceru Irasinu, nebo Irasu, která tu rodinu sem donesla jednoho po druhém chudáka. Asi se bude chtít pomstit, počítám. To znamená, že tamhle, jak je to daleko od města. Jo, to je tamhle v té oáze, kde byl ten poklad, podívejme. Tak to si sedneme na toho. Na prdlavku. Mám doplněný šípy a myslím, že jo. 20, no nemám, ale tyhle mi nevadí. Tam třeba bude někde příležitost. Jo, já myslím, že je mrtvá, ona jenom odpočívala. Máme krásný počasí, co? Bez mráčku. Taky nevím teda to dřevo, jestli lze nějak získat. Takže zdá se, že se tady bude kombatit.
Což znamená, nebo neznamená to nic jiného, než to, že tady počkáme opět do noci. Tam je nějaký Stonehenge? Tak jo, jdeme na to. A já bych mohl začít tamhle s tím jezdcem. Jo, tamhle jde další a nespí. A jde blíž a nespí. A už nejde blíž. Co to v něm bublalo, tyjo? Oni neusnuli. OK. Z ničeho nic přišla velká rána. Z ničeho nic přišla druhá velká rána. Jo, takhle, on umřel. Aj. Je, já můžu ten šíp zapálit, jo, to je hustý. Jo, tak to se nepovedlo. A máme ještě nějaký šíp, poslední. Alespoň do ramene. Teď by to chtělo změnit pozici, abych na ně viděl. Kuk. Tak nic. Tak to změň a jdeme je vymlátit, no, natvrdo. Jo, má nějaký kladivo. A to bude nějaký bosík. Tamhle toho sejmeme. Tady by se mi spíš hodil teda rychloluk, který jsem si nepřipravil, že? Jo, to bude bolet. Se hodíme po poušti. Tak jo, máme to všechno, zdá se, že ano. Nějaký vylutování se koná, nekoná. Jo, trošku se koná. Teď mám přivolat cenu. Jo. A jinak je tedy vzduch čistý. Tamhle máme něco, dobře. Jo, a ten červený radar nahoře, to je tedy asi, že jsem jakože v nepřátelské zóně, nebo tak něco. Oni hodili do studny, chudáka malou. A nebo nás tam schovala. All I want is to speak with you. Si dal do hlavy tím poklopem. The last monk to say so. Murdered my family. I've come to help you, Iras. How do you come to know my name? A priest told me of you. Ah.
My kin have owned this land for centuries, but left it barren until now. A soldier came to us, saying his master held a deed of sale. My father refused to concede the property. Then, well, the rest is as you know it. What will you do? The farm is my birthright. I will work it as long as I can. I can ensure you are not harassed by soldiers. You may try. The villa they spoke of lies northwest of here, on the road to Alexandria. Tak jo. Počkáme si zase do dne. Snad tady bude teďko bezpečno. No jasně, kam se schovala? Odkud na mě volala? A hned pak se schovala. Se despawnula, asi jo. Takže ona chce, abych šel do Alexandrie, jsem to dobře pochopil. Téměř do Alexandrie. Přirozené právo, získej informace z pánovy vily. No tak jdeme k pánově vile znovu, už po několikáté dnes. Zavoláme prdlavku. Alexandrijský maják, že? Tamhle to vzadu. Ale co vy tady? Pracujou, tak ať pracujou. Pomstíme hráče, jo, budou XPčka zadarmo. Možná u toho i zemřeme. Zase hroši, že jo? Haha, a já nemám šípy, No jasně, že krokoušové. Tíhle ti hrochoušové, ale oni mají dobrý loot, tak já bych je zkusil. Obtěžuj ho, senu. Nebude ho obtěžovat. Takže co my máme za ty luky? No, už jenom tenhle. Taky se mohl jít o něco dál. Jsem tě střelil. Tak ještě tamhle toho, to je ten, o kterého tu běží, nemáme tu nějakou pojízdnou jízdnou. Tě koupil do zadku, co? No jasně, na vás jsem tady čekal. To střílí někde ze stromu, ne? Tohle je nefér, já si jen tak jako zabijím hrochy. A oni jako prostě po mně takhle natvrdo jdou, jo. Že o mě zakopejtli zrovna. Potvrdíme zabití, že ještě zrovna na té cestě. Jo, 250 zkušenostních bodů, bezva. Takže teď se dostaneme tamhle k tomu domu. A najdeme informace o pánovi, nebo od pána. Já si ten quest asi znovu aktivuju. Ale, poklad.
Jo, pozor, tamhle máme nějaký ty hašašíry. Dobrý, já bych potřeba doplnit ale šípy, sakrblé, nechce se mi do města se vracet. Kam jdou tamhle ty? Je, tam ještě byl vlastně taky to, ten tygr někde v zajetí. Že jsem ho mohl pustit a on by tam možná roztrhal, anebo když nic jiného, tak bych z něj mohl mít i kůže. Takže to je pořád to samý tady. To už jsem tady po třetí. Nejdřív sám, pak Redu a pak tadyhle ta je děvčica. Takže my prostě půjdeme čekat na noc opět. Taková ta klasika. Tam se aspoň doplním šípy. Se ti zdálo něco? Dobrá senu. This place is heavily guarded. Jo, ten z té věže už zase slezl. Je. Yeah. Sakra. Si děláš srandu, ne? Teď byl červený celý. On šel spát. Jo, on to začal hořet. Tyhle ještě nic netuší. No umřel, k tobě nepůjde, víš? Zase ho nedostanu. Tam jsi schovaný za čím, hele? Nebo co to tam děláš? A vždycky nadskočí. To tak ale. A nakonec umřel na nohu. Jo, vytáhni luk. No, tím pádem to asi máme tedy hotovo. Taková prasárnička trošku. A kde byla ta kůže? To já bych chtěl teda najít, jak to tady je s tou kůžičkou. Tak mi odmítá vyradat lovou farmu.
Jo, takže to byla vražda na objednávku, dobře. A kde byla ta kůže, co jsem viděl? Tamhle. Otázka je, co s ním, když já ho vypustím, tak půjde po mně. A když ho vypustím a zabiju, tak to bude smutný. Takže já ho tam nechám a jestli mě sem zase přivede ještě nějaký další quest, tak se k němu třeba zkusím dostat, vypustím ho, zkusím mu zdrhnout a uvidíme, co se stane. Tak a kde máme ty mrtvolky s lootem? No, tak to necháme. Takže hotovo. Vidli u Alexandry západní brány. Najdi Sofronita a zavraždi ho. Jo, tak budeme ještě vraždit. Pojď, prdlavko. Jedeme prý vraždit. Tady jsem ještě nebyl. Jo, už se nám aktivovala i ta Aya. Takže jsme v Alexandrii, z ničeho nic. Já nevím, jestli chci, ale questy mě tam navádí, tak asi budu muset. I když tu ještě minimálně někde mám questy nesplněné. Zdá se mi, že to tak bude. Nevím, jak je to s touhletou zónou zakrytou, jestli to je pro vyšší level, nebo že jsem tam prostě nebyl. Tadyhle něco ve vodě ještě je, tamhle taky ve vodě, takže uvidíme. Tadyhle jsme něco minuli, tamhle taky. Třeba mě tam ještě, jo, tady toho, tyjo, tady toho je. Třeba mě to tam ještě zpátky dovede. Je, a tady máme synchronizační bod, kde jsem vůbec ještě nebyl. Tohle já bych si chtěl všechno projít, než půjdu do té Alexandrie, ale... Ono mě to asi nenechá. Přirozené právo a Aya. Tak doděláme přirozené právo. A s tou Ayou bych ještě počkal. Prominete-li mi to. Počkej, počkej, počkej. A teď jako co? Teď se mi to změnilo, že to je půl kiláku tamhle. Ne, není tady. Jo, akorát, jo, jasně, jsem blízko, tak musím... tak musím najít to... Tamhle je. Pracuje a v noci. Hele, dřevo mi vezou. No, takže tady se bude muset asi vraždit. Jdeme se na to podívat. Tady to žije, jak kdyby vůbec nebyla noc. Je, on má ochranku. Tak to tam asi budu muset vlítnout. Případně tady asi neasasinuju. Co se děje? Papa, ty un jeho, ne?
Co se jim stalo, že jako z ničeho nic utíkáme? Budeme hrát na babu. A má jí bajek. To utíká jako přede mnou? Sraby, či co? Vysoká zeď. Co tohle má znamenat jako? Jo, on běžel někam dolů. Co tam dělá, tyjo? A teď na mě jako čekají, jo? Až přijdu, nebo co? Kam běžej, tyjo? So close to my residence. Tell them I'll buy them out if they agree to take their business elsewhere. Vedle. A pitiful end to a pitiful existence. I will tell Iras of this if I see her again. Tady se asi dá na blízko jenom. Já bych chtěl nahoru, to mě nenecháš na ten... A je to. A je po ochrance. A kde je to tělo jeho, tam toho syčáka? Tady mají pěknou vodu. Ačkej, on nebyl mrtvej? Jo, mě ho odnáší prout? Aha. Pojď sem. Takže takhle, dobrá. Takže ten quest je tedy teďko complete, asi jo. Přirozené právo, dobrá. Takže nám tady zbývá Aya, nebo zbývá, tady jsme se vlastně dostali do nové zóny, která je tedy poměrně veliká a pokračuje, tak já nevím, jestli se budu vždycky vracet zpátky, anebo jestli už začneme tady, synchronizační body a tak dále. Alexandrii, no, uvidíme. Jako láká mě nejdřív projít tu zónu tady, jako chtěl bych, nicméně tady vlastně minule jsem byl a tam byly nějaký už vysoký levely, kolem 14. Takže mě to tam možná stejně ani nepustí, nebo pustí, ale zemřel bych. Takže možná budeme se pohybovat v questech, co se týče té AI v příběhu a je možný, že nás to ještě zase svede zpátky, co se nejsem jistý, uvidíme. Pravděpodobně jo, takže budeme příště pokračovat v Alexandrii. Takže přátelé, já se s vámi rozloučím a ještě než se rozloučím, tak já se mrknu, jestli se můžu dotravelovat do středu města, což by mělo jít. A příště si to odkryjeme nějaký ty synchronizační body pro Senu a začneme plnit questy v Alexandrii. A když mě questy nenavedou zpátky, tak bych tam došel pak sám a nevím, jestli tam nebudu vracet vždycky kvůli tomu obchodníkovi, protože pravděpodobně se to resetuje každý den a ty odměny jeho jsou docela slušný. Proč nemít nějaký legendary věci, ideálně kdyby mi dal třeba luk, když by to šlo, že?
Takže jo, takže přátelé, pro tento díl to bude vše. Tamhle mi pořád visí nějaká označená. Jo, to je v tom, to je ten tygr v tom, v té kleci, jasně. Je. Yeah. Tady to je pěkný. Takže jo, já se s vámi tedy loučím, přátelé, mějte se pěkně. No a u dalších dílů zase naschranou. Tam je někoho perou.